Ahoj, já jsem Pefu. A já jsem Lukison. Před pár měsíci jsme se rozhodli, že pojedeme do Vietnamu. Hrozně to uteklo, za týden odlétáme. Během toho našeho plánování jsme vymysleli, že budeme dělat videodeník. A všechna ta videa budeme dávat sem. Jedou s náma ještě dva kamarádi, Bára a Tomáš. A máme v plánu Vietnam projet od severu na jih. A určitě se bude na co koukat.